V zemích koruny české se od pradávných dob dály podivuhodné věci. Budeme vám nyní vyprávět o jedné z nich. Za devatero horami, kde si daleko na severu, je kopec a na něm stojí televizní vysílač. V údolí pod ním je střeveliké město a v něm žije... Pardon, špatný příběh. Od loňského roku se stalo strašně moc věcí tady ve sboru. Pořádali jsme během toho roku dvě graffiti party. Začali jsme sloužit pravidelně v domovech s pečovatelskou službou. Ten loňský rok prostě úžasné věci máme, bubny, vlastně rozšířili jsme elektrickou kytaru, je to prostě nádherný. Jaký máme vize? Nezůstat na místě. Já věřím, že to je i vize prostě toho našeho sboru, nezůstat na místě, nesedět, prostě nečekat, jít dopředu a tak, jak jde prostě sbor dopředu, církev, tak jdou prostě i chvály. Obrovskou radost jsme měli v loni z vánoční bohoslužby, kterou jsme nazvali nejkrásnější dárek a na který jsme opravdu rozdávali dárky a dělali jsme radost dětem z kojeneckého ústavu a sociálně slabším dětem a ředitele těch ústavů přišli převzít certifikáty na finanční dary. A určitě vize je naprosto jednoduchá, chceme dál kázat evangelium a dál ukazovat lidem církev v jiném stylu, ukazovat lidem, že být křesťan může být užitečný a normální a návod v podstatě na kvalitní a dobrý život. Že to není o tom, že se člověk zavře do kláštera, ale o tom, že člověk objeví vlastně, co je to život a co mu může dát tu největší radost v životě, a to je evangelium Ježíše Krista.